Takže zdarec lidi, vítám vás tady u informativního videjka ohledně experimentálního vybavení. Myslím si, že videjka, který asi hodně lidí potřebuje, protože ne všichni tou hrou žijou nebo ji sledují každý den. A přeci jenom máme tady novou mechaniku nebo nějakou novou feature ve hře, která by možná zasloužila trošku vysvětlit. Wargaming na tohleto teda má video, ale popravdě já jsem z toho jejich videa měl hlavu jak pátrací balón a nebylo mi to z ní úplně jako jasný. Doufejme, že tohleto video vám pomůže víc než to jejich. Takže, máme ve hře nový typ vybavení, který žádný stávající typ nenahrazuje, ale je to další možnost. Pozor, zdůrazňuje to možnost. Nemusíte to využívat a popravdě zatím tak, jak to je, to pro 95% playerbase není něco, jako co musíte mít. Můžete úplně v pohodě žít bez toho a teoreticky teďka to moje video vypnout a říct se OK, nezajímá mě to, jdu do hajzlu. Ale myslím si, že stojí za to si to poslechnout, abyste trošku věděli, co ve hře máme. Takže, máme tady novinku. Pojďme se podívat na novinku, co nám dala VG. Novinka začíná krásným červeným rámečkem, ve kterým je řečeno, že z technických důvodů jsme pozastavili rozdávání experimentálního vybavení. Až bude rozdávání znovu spuštěno, budeme vás informovat. Takže první pětka do žákovský pro kluky z Wargamingu absolutně nezvládly tohleto. To znamená velmi jednoduchou fázi, že každému hráči, který si logne hru, tamto vybavení přistane. Já jsem dneska dopoledne streamoval a ten stream vypadal tak, že jsem se lognul na účet a žádný vybavení tam nebylo. Půlka lidí v chatu říkala, že ho má a půlka lidí říkala, že ho taktéž nemá. Nevím, kde je chyba, nevím, kdy ho dostaneme zpátky. Možná, že v době, kdy se budete koukat na toto video nebo nějaký další den, už to bude v pořádku. Takže já naštěstí mám press účet, na kterém vám to můžu ukázat, protože tam uvidíme, jak to funguje. A další věci jsou ty, že teda až jim to bude klukům fungovat, tak to znamená pravděpodobně posunout tuhle datum, bych si tak jako tipnul, dostanete dva kusy od každého toho vybavení, protože máme tři různý typy vybavení a 700 součástí k jejich vylepšení. Dalších 1400 součástí, nebo komponentů možná lepší říct, dostanete za mise, který můžete plnit jednou denně, dáte 2500 damage, myslím si, že to není v jedné bitvě, ale prostě odehrajete, kolik bitev potřebujete, na 2500 damage a dostanete 200 těch komponentů. K čemu jsou komponenty, se řekneme za chvilinku. Poslední zpráva z té novinky je taková, že to vybavení budete moct dostávat jako odměny ze Steel Huntera a nějakých dalších eventů. Tak, pojďme do hry a pojďme si ukázat, co to teda vlastně je a jak to funguje. Teď tady ve hře, jakmile se nám to tady naskočí, tak teď tady ve hře máme klasicky tady tyhle ty tři sloty, to se nemění, ale už jsou tady čtyři možnosti, co do těch slotů dát. Takže standardní vybavení, vylepšený, jak je i bonový, trofejní vybavení a tentokrát ještě jedna tabulka s vybavením experimentální. Nenechte se zmást, není to 9 typů, ale jsou to 3 typy, jak si můžete všimnout podle těch ikonek. Takže jsou to 3 typy. V podstatě basic, základní princip toho vybavení je to, že kombinuje dvě vybavení do sebe, kombinuje dvě standardní vybavení do sebe a snižuje efekty obou dvou, ale jako plusová věc je ta, že je to vybavení, které dáte do jednoho slotu. To znamená čistě teoreticky, kdybyste osadili tank tady těma třema věcma, máte jako kdyby 6 vybavení a tohleto je kalení plus konfigurace, tohleto je turbo plus stabík a tohleto je stabík plus pohon. Ovšem samozřejmě, nebo spíš vomko plus pohon, sorry, tohleto je spíš vomko plus pohon. Takže turbo plus stabík, vomko plus pohon, HPčka plus konfigurace. Pozor, samozřejmě nutno dodat, že těch vybavení, které se používají víc, chybí nám tady úplně optika, ta není zkombinovaná s ničím, chybí nám tady oslík, to znamená vylepšený míření, tak to ještě není zkombinovaný s ničím. To znamená, na tyhle ty vybavení, které se stále velmi vyplatí, nebo případně třeba výfuk na nějaký tank, případně ventilace, další věc, která tam není, stále budete muset tyhle ty vybavení používat do vlastního slotu. Tudíž si nemyslím, že dávat všechny tři vybavení na jeden tank je jakkoliv profitabilní. Co je potřeba zmínit je to, že ty vybavení mají 3 třídy, jak jste asi si dokázali všimnout, a vy začínáte na té původní a k těm vyšším třídám se dostáváte pomocí těch komponent. Komponenty získáte tak,
že to vybavení té první třídy na ty komponenty rozložíte. To znamená, že v praxi to vybavení má dvojí efekt, nebo dvojí využití. Využití číslo jedna je, že vy to vybavení necháte na tanku, úrovni, kterou máte, to znamená začínáte na jedničce, a ono bude mít tyhle ty efekty. Když se je rozkliknete detaily, tak tady jsou všechny efekty. Tady je sloupeček pro první úroveň, tady je sloupeček pro druhou a tady je sloupeček pro třetí. Logicky to jde nahoru a většinou po jednom bodu, a někdy po dvou nebo po jednom a půl, jak si to vezme. Takže vy máte dvě možnosti, co s tím experimentálně vybavením té první úrovně udělat. Buď si ho necháte a budete ho používat na tanku a dávám tyhle ty bonusy, kde pro představu turbo ve slotu, a když si to tady porovnáme, tak si to dáme třeba s turbem. Takže turbo ve slotu dává plus 10% k výkonu motoru, 5 km v hodině dopředu a 3 km dozadu. Tohleto vybavení na standardní, na základní úrovni dává 4 km vpřed, 2 km couvání, pouze 6% k výkonu motoru místo 10, ale zase máte výhodu, kterou turbo nemá, to znamená, máte rychlejší otáčení věže, rychlejší otáčení korby a 5% dolů při rozptylu, prostě k rozptylu za otáčení tanku a otáčení věže. To znamená malý efekt toho, co dává stabík, ovšem 5% je dosti málo. Takže tady si můžete porovnat, co komu za to stojí. Samozřejmě ty bonusy tady jsou navíc, ovšem jsou docela malý. To znamená, že vy je nemusíte příliš pocítit a možná, že byste radši měli na tanku turbo ve slotu, který vám přidá víc bonusů k těm věcem, který pocítíte víc. Je to na vás. Druhá možnost, co s tímhletím vybavením dělat, tý první úrovně, je ho rozložit na komponenty. Takže tady dáme, klikneme a poslední vylepšit. Jo, já to tady nemůžu udělat, protože tady ty ostatní mám. Každopádně, když se na to podíváte, najdete se na to myší, tak rozložení stojí a tady máme další fuck up VGčka. Omlouvám se, že vám musím tohleto vysvětlovat, protože to není můj problém. Každopádně dostanete za to 100 těch komponent, ne 50. Protože kluci mají zrovna se rozhodli to tam dát v den, kdy mají zároveň slevu na vybavení. Kdo by náhodou nevěděl, jsou slevy na vybavení, takže tady všechno je ve slevě. No a tím, že je to ve slevě, tak se jim tady trošku jako uniklo to, že se jim tady změnilo čísílko, protože v tom kódu té hry pravděpodobně někde je napsáno, že prostě tohleto má podlíhat 50% slevy. A ne, není to tak. Pokud jste to dostali na účet, nerozkládejte to a počkejte si, až ty slevy skončí, potom vám to dá 100 těch komponent. Takže vy můžete to, ten první level rozložit a koupit si za to druhý. Ovšem, vylepšení na druhou úroveň stojí 400 těch komponent. Takže pokud bychom se bavili o té reální ceně, tady ta cena by měla být správná, těch 400. Pokud bychom se bavili o reální ceně, mělo by to být tak, že potřebujete rozložit 4 tyhle ty vybavení, abyste měli na jedno dvojkový. Takže ze 4 jedničkových dostanete jedno dvojkový. Momentálně je situace taková, že mám Wargaming dá dohromady 6 těch vybavení, takže 4 z nich můžete rozložit, zbydou vám 2 jedničkový a z těch 4 můžete udělat jedno dvojkový. Zase rozložení dvojkovýho by vám mělo dát víc, tady je napsáno 200 a mělo by to být tuším 400 a velmi se omlouvám, že s ním zmateně v tom videu, ale já jsem taky zmatený, kvůli tomu, že VG prostě někde udělal chybu. A jde mi spíš o to, abych vám vysvětlil ten princip. Takže zase můžete rozložit dvojkový vybavení a z něj udělat trojkový, ale pozor, trojkový už stojí 2000 těch komponent. To už je docela hodně. Takže zatím v tom stavu, v jakém to máme, to trojkový, ten třetí level toho vybavení je docela dosti těžký získat. A pozor, odmontování tady tohoto vybavení stojí zase ty komponenty. Nedá se to udělat ani za goldy, nedá se to udělat ani za bony, ale potřebujete opět ty komponenty. A tady dávejme velký pozor, bude pravděpodobně minimálně ze začátku docela těžký ty komponenty získat, protože VGčko určuje to, kolik jich dá do oběhu. Není zatím žádný jiný způsob, jak ty komponenty získat, než jsou rozkládání toho vybavení a nebo mise. Není to jako s bonama, když přijdete o bony, tak vezmete desítkový tanky a hrajete desítkový tanky a jste happy, protože si můžete najezdit v úvozovkách, kolik chcete. Je tam omezení 100 na týden, ale když máte víc desítkových tanků, prostě můžete najezdit třeba 800 000 bonů za týden. Klidně, není problém. Tady to tak nejde
A VG zatím je v pozici toho, že může regulovat ten, řekněme, trh nebo tu situaci s těma komponentama. Takže dávajte velký pozor a chce to opravdu hodně přemýšlet nad tím, na který tank to dáte, protože se můžete dostat do situace, že už nebudete mít komponenty na toto odmontovat a dát to na jiný tank. Případně to nemůžete udělat kolikrát chcete, ale budete to muset udělat třeba jenom třikrát. Protože už více komponent prostě nebudete mít dispozici. Takže bacha na to. Pojďme se teda podívat na to, co to reálně dělá a k čemu to je. Je to game breaking, není to game breaking a teda a teda. Takže, pojďme od začátku. Máme tady ty tři typy. Tohleto je kalení a konfigurace dohromady. Troufám si tvrdit, že tohleto vybavení je z nich to nejlepší. Je z nich to, který bude mít největší efekt na výkonnost vašeho tanku. A je to z toho důvodu, že konfigurace by se na některý tanky hodně hodila, ale v těch třech slotech na ní není místo. Protože potřebujete hrát HPčka, potřebujete hrát nabiják a většinou potřebujete buď turbo nebo stabík, jedno z toho. A konfigurace není až tak důležitá, aby nahradila turbo nebo stabík na heavinách. Bavíme se o heavinách teď. Tohleto ten problém řeší, protože máte pořád 11% k HPčkům, což je, když to porovnáme s tímhletím, se standardním kalením ve slotu. Tak standardní kalení ve slotu dává 10, výdrž podvozku dává teda větší, 65 versus 50, OK. Nosnost podvozku je navíc, to tohle to neumí, ale to je jedno, to nebudete používat na tanky, co expíte, nosnost vás zajímá hlavně, když nemáte vexpedy pásy. A z poškození tady korby způsobeného poškození, blablabla, když neskáčete někam ze skály, je to prostě úplně jedno. To znamená, v nějakých pár věcech je to trošku lepší, ale tohle to má navíc, i na těch nižších levelech, i na tom prvním a druhém levelu, to má navíc to, že vám to chrání vnitřní moduly, podobně jako konfigurace. To znamená, s tankama, který trpí na amoreky, anebo na zápaly, napadají mě Super Conqueror trpí na amoreky, třeba 260 trpí na zápaly zepředu, tak můžete zkombinovat efekty těch dvou vybavení. Samozřejmě, že trpíte na to, že potom nemáte ty HPčka tak velký a nemáte třeba tak rychlý opravy podvozku, ale to jsou všechno věci, které se dají obětovat za to, že máte ten efekt navíc. Takže v tomhle tom ohledu si myslím, že to kalení se opravdu vyplatí na heaviny a dal bych tomu přednost. Potom je otázka, pokud je tam někdo, kdo má bonový kalení, tak samozřejmě u bonového kalení už ty čísla jsou velmi příjemný a už je to možná na zvážení, zda se to vyplatí nebo ne. Ale stejně si myslím, že tenhle ten trojkový level vám pomůže víc. Ještě tady máte k tomu navíc, že když ten amorek nakonec dostanete, nebo motor, tak ten efekt není tak hrozný toho zničeného modulu. Takže za mě tady ta trojková věc je určitě fajn. Co se týče těch druhých trojkových věcí, tak pak tu máme to turbo plus stabík. 9% výkonu motoru je fajn. A maximálku máte stejnou jako turbo ve slotu, couvání máte, tuším, taky stejnou jako turbo ve slotu a dostáváte k tomu navíc ještě bonus jako vomko, v podstatě rychlost otáčení korby, minus procenta rozptylu, rychlost otáčení věže. Že tohle je vlastně turbo, stabík a trochu vomka dohromady. Taktéž docela dosti zajímavá věc. Já si myslím, že tady těchhletěch 7% k rychlosti otáčení korby příliš nepoznáte a možná bych měl radši větší maximálku a rychlost třeba, co mi dává bonový turbo. Bonový turbo ovšem nemáte všichni, takže pojďme počítat s tím, co by dělalo turbo ve slotu, takže já už jsem to možná porovnával, ale pojďme se to podívat ještě jednou. Plus 10, 9 a plus 5, plus 3 jsou stejný, takže ztrácíte jenom 1% výkonu, to je zanedbatelný a dostáváte tyhle ty bonusy. Taktéž trojkový level equipu je o něco lepší než turbo ve slotu. Potom, pokud bychom měli srovnávat s bonovým, tak tam už zase je větší rychlost, tam už je to možná nepováženou, ale máte nějaký bonusy navíc. No a ta třetí věc, ta mně osobně přijde asi nejméně zajímavá, ovšem opět dostáváme se do toho, že jde zkombinovat. A tahle ta věc vám dává efekt, co dává pohon a dává vám efekt, co dává stabík. A vlastně vomko taktéž, protože tady ještě po výstřelu, to vám stabík nedělá. Já vám tady dám příklad, který jsem si tady zkusil na jedné hře a to je příklad AMX50B. Dal jsem si tam, tady tohle to nemám dělat, protože bonový vomko ještě ve hře není, takže to vám dám pryč. A dal jsem si tady trofejní, nebo já jsem měl bonový, ale to je se jednou. A mám tady trofejní vomko,
který bylo z Battle Passu. Mám tady to, ten vylepšený equip trojkovej a mám tady stabík. A mám tady ještě směnici na stabí. A dostanu se na minus 59% z rozptylu za pohybu a při otáčení vozidla. A ještě k tomu tady mám nějaký polňák. To znamená, že já jsem se tam zkusil hrát a to dílo se chovalo neskutečně dobře. Neskutečně dobře. Samozřejmě, že ovšem tratím na tom, že tam nemůžu dát kalení. Nedal jsem tam ani oslíka, to znamená, že to dílo reálně není tak přesný. Protože jsem jako dbal na gun handling. Ale tady tohleto vybavení opravdu boostne ten tank ještě na jako vyšší level a ten gun handling je velmi, velmi příjemný. Takže tady tohleto třetí vybavení vám dává možnost některé tanky, které mají špatný gun handling, opravdu osadit na full gun handling setup a z toho tanku se stává hratelná věc. Zkoušel jsem ještě jednu hru s Bedchetem, a na který jsem dal tuším to stejný, jestli se nepletu, mám to stejně, radši se podívám, co to seklo. Jo, na Bečeta jsem dal to stejný a taktéž, je to velmi znát, ten tank samozřejmě není nějaký OP najednou, ale je docela hratelný. Ovšem, je to zatím dosti závislý na tom, co konkrétně je to za tank a třeba jsem to zkoušel na Leopardovi a tam to nemá nějaký velký efekt a považuji to tam za zbytečný. To znamená, zatím jsme v takovém bodě, kde to nemyslím si nějak extrémně gamebreaking, hlavně pro běžného hráče. Tak jak já na to koukám, je to, že pokud vy jste běžný hráč vodka, který je rád, že má pár nějakých trofejních vybavení a nějak to jako neřeší, má třeba na pár tancích polňáky, nemusíte to nějak extrémně řešit, může vám to pomoct. A pokud si dostanete třeba na dvojkový to kalení, a tím, že rozložíte ty jedničkový ekvipy, tak třeba dvojkový kalení, nebo supra pro zvýšení rolosti, whatever, říkejme tomu prostě kalení, experimentální kalení zní asi nejlíp, tak třeba dvojkový equip vám může pomoct na konkrétní tanky. Typicky tanky, které hodně hořej nebo hodně mají amorek, takže ten Conqueror, E5 a tedy a tedy. Pak jsou tanky, na kterých bych to třeba nedal a třeba typicky AMX-ko. AMX M454 není stroj, který nějak zvlášť trpí na vnitřní modul nebo na munici a tam bych přišel o ten bonus, co mě dává třeba bonový kalení nebo i kalení ve slotu. Takže hodně zatím je to o tanku a musíte trošku víc přemýšlet nad tím, na jaký tank to dát, jestli se to na ten tank vyplatí, co to udělá a podobně. A doufejme, že to je všechno jasný a teďka mi nakonec toho videa vlastně dovolte, já jsem se snažil vysvětlit, jak to funguje a k čemu to je dobrý, doufejme, že jsem to vysvětlil, pokud ne, zkusím to vysvětlit v komentářích. Mrzí mě, že to je zrovna tady ve stavu, kde prostě ty čísla nesedějí, dost by mě to ulehčilo, kdybych vám to mohl vysvětlit s číslami, který sedí, ale vím, že se mě na to ptáte a ptali byste se furt, kdybych to video nedal. Anyways, nakonec toho videa, kdo to dokoukal až sem, tak pojďme si jenom rychle zhrnout můj názor na to. A protože lidi se nejenom ptají, jak to funguje, ale i co si o tom myslím. A za mě je to věc, kterou vodku nepotřebovalo. Jako na všechny další věci si na to nakonec zvykneme a zatím v tom stavu, v jakém to je, pokud se nezmění ty čísla, tak to v drtivý většině není nějakým způsobem gamebreaking, že by to tu hru rozbilo. Dává to další možnosti, jak ty osadit ty tanky a ve správných konfiguracích na správných tancích to ty tanky zase může ještě malinko boostnout. Ne nějak zvlášť moc, ale mě asi vadí ten princip, že Vodko je hra pro běžný hráče. Vodko je hra pro běžný hráče, pro casual hráče, pro takový ty hlavní prostě audience, hlavní playerbase jsou takový ty tatíkové, prostě vy, co už máte, je vám 30, 40, 50, prostě dojdete z práce, zahrajete si pár her, máte to relativně na párku, jste rádi, když vyhrajete, když prohrajete, tak na to sere pes. A když prohráváte hodně, jste taky nasraný, whatever. A reálně je to pro vás jenom nějaký relax. Takových hráčů je, nevím, bajvočku 70-80%. Pak samozřejmě malý procento nějakých tryhardů, jako jsem já, nebo jiný lidi, kteří se v té hře hodně snaží zlepšovat jim postaty a podobně. A tohleto vybavení dává zase o něco větší rozdíl a zase o malinko víc rozevírá ty nůžky mezi těma dvouma skupinama hráčů. A já si myslím, že ty dobrý hráči už mají dostatek prostředků k tomu, jak farmit ty špatný. A nebudeme si nalhávat nic, každý, kdo se na tohleto video kouká, se asi zamyslí sám, jestli to je pravda, co říkám, nebo ne, ale já si troufnu tvrdit, že pokud jste průměrný hráč,
plácnu, nastřílíte třeba na dezíkách 1800, 2000 damage, občas přistřílíte HPčka, prostě hrajete to pro zábavu, tak nebudeme si zalávat, vám pravděpodobně trofejní nebo bonový vybavení nějak extrémně nezlepší zážitek z té hry a nějak vám extrémně nepomůže. Asi díky tomu dáte někde pár ran, ale nedokážete ho vypumpovat ten efekt toho vybavení, že nabíjete prostě o půl vteřiny rychlejc, znáte reload tady toho tanku, díky tomu, že máte bonový vybavení, tak víte, že můžete dát ránu sem a bác, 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 prostě najednou tady vyhrajete ten trade. To se nestane, jo? Nalíme si čistýho vína, to není žádný trash talk, vůbec to nemyslím špatně, jenom popisu, jak si myslím, že vypadá realita. Myslím si, že vás to bonový ani trofejní vybavení nezachrání a nezachrání vás ani tohle. Naopak, ty dobrý hráče, který už mají, jak jsem říkal, hromadu různých věcí, jak být lepší, můžou to používat všichni, ale většina dobrých hráčů, skoro všichni jezdí se žrádlem, většinou jezdí s goldama, většinou jezdí s nezabonovanýma tankama nebo aspoň s trofejkem a mají všechny tady tyhle ty věci, aby byly co v týře co nejlepší, což je v pořádku, tak dostávají ještě další věc navíc. A myslím si, že Wargaming tohleto tam dal do té hry proto, aby bylo další lákadlo pro to hrát různý eventy nebo něco grindit, nebo aby vám tady nacpali misi na součástky a museli jste zapnout hru, abyste to dostali. A v podstatě ten přístup k tomu vybavení je pro všechny stejný, ale benefitovat z toho budou zase primárně dobrý hráči. Další věc, která s tím souvisí, je ta, že pokud patříte k těm, co hrajou klanově, což je nepříliš velký procento hráčů, ale to procento tam je, tak pokud patříte k těm, co hrajou klanově, tak a snažíte se hrát co nejlíp, jste třeba v lepších klanech, tak si myslím, že třeba mít trojkový tady kalení experimentální na Chiefovi nebo na nějakým jiným tanku, bude v nějakým dobrým klanu skoro must have věc. A nebo na Erku třeba typicky, tam jako vsadím se, že teďka co bude kampaň, tak budou koli, Erko hraje jenom ten, kdo má trojkový kalení. Protože prostě to ten tak moc lepší, že když to nemáte, jste v nevýhodě. A to je další věc, která se mi příliš nelíbí, že k tomu, abyste byli konkurenceschopní v klanových hře, tak musíte ještě jakoby dělat něco dalšího. Zatím je to tak, že potřebujete nastřílet blbý 2500 damage, což je pro většinu dobrých hráčů jedna hra na desítkách, což jako není žádný velký problém. Ale bojím se, jak to bude do budoucna. A abych to zakončil, naprosto je mi jasný, že lidi, kteří to nedokoukali do tohoto bodu a viděli třeba 3 minuty toho videa, možná 5, když dobře, tak tam budou psát komentáře, omg, nechápu, proč to přidávali, omg, co to zase je, prostě tu hru pořád dosírají víc a víc a víc a víc a blablabla. Jo, ty komentáře tam budou a vy, co jste to dokoukali až sem, se nad nima můžete zaspát společně se mnou, protože je jasný, že tam budou. A doporučím vám, jen tak pro zajímavost, se podívat na nějaký moje starší video, třeba ohledně polňáků, třeba ohledně nového equipmentu, jsou typicky dvě věci. A podívejte se tam do komentářů, co ty lidi na to tehdy říkali. A podívejte se, jaká je teďka realita a jak to vlastně v té hře funguje a jestli to vlastně je nebo není problém. Protože já si myslím naprosto objektivně, že jak polňáky, tak equipment 2.0, to znamená přidání turba a vylepšený umíření a vomka a tady těch všech věcí, byly jednoznačně dobrý pro tu hru a tu hru jako zlepšili, objektivně zlepšili. A neslyším nikde žádný brečení, nikdy jsem neviděl, ježišmarja, to je na hovno, ty vole, tady si na ten tank musím dát 4 kusy, blablabla. Jediný, co to znamená, je to, že já dostávám denně víc otázek na streamu, co si na jaký tank dá. To je všechno. Jinak si myslím, že reakce na tohle byly dlouhodobě, nebo jsou dlouhodobě jednoznačně pozitivní. Takže předtím, než tohleto začneme odsuzovat a než začneme říkat, ježišmarja, ty vole už neví, co tam mají do té hry dávat, dejme tomu čas, já si myslím, že je to něco, co ta hra nepotřebuje, byl bych radši, aby Wargaming dával svoje zdroje do jiných věcí, možná třeba, kdyby radši balancnuli tanky, který potřebují balancnout a nevydávali, zase najdí video. A dejme tomu čas, nemyslím si, že v tom stavu, v jakým to je, to nějak gamebreaking. A pokud chcete, můžete to ignorovat. Není to zatím, zdůrazňuji zatím, must have věc pro drtivou většinu hráčů, krom těch, kteří hrajou klanově. A některé tanky, pokud to zvolíte správně, na správný stroje, tak některé tanky to může výrazně boostnout a zlepšit váš zážitek z jejich hraní. Typicky tanky, které dostávají hodně kritické moduly, když tam dáte to kelení, anebo tanky, které mají špatný gun handling, když tam dáte ten systém řízení palby, to znamená ten pohon plus vomko. To turbo tak též může pomoct, ale asi nepoznáte tak velký rozdíl.
Takže tak, to je můj názor, který se samozřejmě časem může změnit. Uvidíme, jak Wargaming bude postupovat, kolik nám Wargaming bude dávat těchto těch věcí do různých eventů a jak to s tím bude dál. A pamatuju si na Bony a jejich vlastně příchod do hry, kde to ze začátku byla taková hrozně vzácná věc a najednou teďka vidíš Bony všude, dokonce si je můžeš reálně koupit v Battle Passu. Jo? Takže uvidíme, doufám, že jsem to vysvětlil, to fungování toho vybavení tak, aby to dávalo smysl. Děkuju vám za sledování tohoto videa a těšte se na další, mám v záloze další věci. Tak jo, užívejte víkend, mějte se fajn a zatím čus.